Včera jsem přijel domů ze soustředění a říkám si, to já se kouknu na nějaký komentáře, dlouho jsem se na ně koukal, byl jsem večko týden pryč, tak schválně co tam máme. OK, Roblox, fajn. Fajn, další Roblox. Roblox? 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 Hej, vy vážně chcete Roblox? No tak fajn, máte to mít, máte tady novou sérii z Robloxu. Čau, se dělal jsem dalšího videa a tentokrát tady máme takovou úplně novou sérii. Já doufám, že se uchytí na tomto kanále, protože to je něco podobného jako Minecraft. Je to ze hry Roblox, pokud to neznáte, je to fakt něco podobného jako Minecraft, akorát máte takovouhle v uvozovkách Lego postavičku, a s kterou prostě můžete prostě chodit po světě. By the way, je to free to play hra, můžete si to všichni zahrát, odkaz máte v popise videa. Nicméně, a o co vlastně v této hře jde? Je to vlastně o tom, že můžete si prostě, tam máte různé hry, máte tam různý typy her, který si prostě na tom můžete zahrát, různý tycoony a podobně, a dneska si zahrajeme McDonald's simulátor. Jo, je to tak, dneska budeme momentálně otvírat náš vlastní mekáč. Nebo aspoň tak to bylo nějak jako v tom názvu. Nicméně, byl bych strašně rád, kdybyste podpořili tu novou sérii, takže pokud se vám bude video líbit, kdybyste dodělili ten like, byl bych moc rád, kdyby tam bylo dneska takových 2000 lajků. Budu za to strašně moc rád. Nicméně, my se na toho jdeme dát, tady máme momentálně teda tu naší postavičku a tady máme teda náš v fuzovkách mekáč zatím nepostavěný. Já myslím, že jako se to jako bude fungovat. Tady koukám, že můžeme vybírat prachy potom. A nevím, k čemu je tady to červený, nicméně to potom zjistíme. Tady máme už naší jako práci a jdeme na to. Tady begin working, buy dropper za 70, jo. Tady už momentálně by nám měli jakoby vydělávat peníze, vidíte, jakože prostě tady třeba už nám prostě jako se házejí nějaký kostky. Vidíte to prostě úplně Minecraft se z toho padá. A už se nám tady momentálně $10 vydělal, jo. Momentálně už máme vydělaných $12, ty kráso. Jsem na to docela dost zvědavej. A tady za $70 můžeme koupit nějaký dropper. Jsem docela zvědavý, co to bude. Ještě když tady momentálně takhle čekáme, ježišpada, co v čem to momentálně ležím. A když tady čekáme na těch $70, tak bych vám chtěl říct, že prostě chtěl bych prostě z toho Robloxu točit jakoby víc právě takových menších her. Vždycky by bylo prostě jedno video, ve kterém by prostě jsme si ukázali nějakou takhle tu hru, která je momentálně oblíbená na tom Robloxu. A mohli bychom si třeba prostě zahrát a třeba se vám taky bude líbit a zahrát si sami. Nicméně, my momentálně už máme teda $72 a jdeme si koupit ten dropper. Tak, vidíte to momentálně vy? A jo, podle mě, jo, vidíte to sami. Hází se tam víc těch kostiček, takže je to vlastně dvojnásobek momentálně našeho výdělku. Další dropper je za $150. Co máme momentálně tady? Nějaký colorizer. OK, colorizer je za $500. Materializer je za 600 pade. OK. A kolik se nám momentálně vydělal? Už máme $50 vydělaných, hej, to dneska to jede. Buy walls, za $500 si můžeme koupit nějaký stěny. Takže já si myslím, že tady, když koupíme ty stěny, tak potom si budeme moc vlastně už udělat vlastně stěny pro ten náš mekáč. Bude to docela zajímavý, si myslím, takže vydržte a prostě uděláme si dneska mekáč, já tomu věřím. Už mám momentálně 97, koupíme ten druhý dropper za chviličku. A no, pak budeme pomaličku a jistě dokupovat stěny, budeme dokupovat colorizer, materializer, já nevím co všechno. OK, $150, panem, druhý dropper, ty kos nějaký velký, hej. Bude to dávat další kostky, a koukejte na to, ty kráso, už máme trojitý kostky, to bude docela dobrý, hej. A tady máme buy upgrade za $300, potom tady nějaký mega dropper za $1000, se nám už momentálně odemklo, no to bude hodně zajímavý. Tady za 500 teda ty, ty volsy, ty krásy, vidíte to najednou 90, wow, to roste hodně rychle, ty kráso, to bude hodně, jako, hodně zajímavý, až potom momentálně koupíme ten upgrader a potom koupíme ten colorizer, no, se na to těším. Zároveň je docela dost super, že prostě vy tady můžete momentálně chodit prostě mezi ostatníma tady těma mekáčema, prostě tady má někoho mekáče tamhle v dálce. Jdeme se schválně tady kouknout, kámo, pojď sem, ukáž mi ten tvůj mekáč, myslím, že má ho horší než ten náš, ty kráso, koukám. No,
nevadí. O, musím to takhle přiblížit. O, jakože první pohled zrobil. O, wow! Tady máme momentálně takhle 4 mekáče. Hej, to je hustý, ale to je hodně hustý, to se mi líbí. Nicméně jdeme teda už vybrat prachy, mám momentálně 163 dolarů a tady bychom momentálně mohli mít už momentálně. Oh, jo, už máme teda ten upgrader. Dáme upgrader, šup. Kolik teďko budeme dostávat prachů? Ukaž to. 74, 80. Oh, vidíte to, jak to jede rychle? Takhle se vydělávají peníze, ne jako v YouTube, že prostě máte reklamy na videách, ale že prostě tady uděláte si mekáč a prostě jenom upgradeujete a prodáváte shity, prostě chápete, ne? Už mám 303, oh, to jde rychle. No fajn, mám 500, 500 pade a berem ten colorizer, nebo materializer, to je za 600 pade, takže colorizer, oh. Já si vezmu červenou. Oh, červený kostky! Jo! Já mám rád červenou, by the way, kdybyste to nevěděli. Mám hrozně rád červenou a spojení červeno-černá, to je prostě top. Pak jsem zjistil, že má rád i house červeno-černou a už to tak top zasně, protože už nejsem originální. Nicméně, OK, 420 už mám. Takhle se fakt vydělávají prachy, ty krásope. Vlastní mekáč, já normálně pak vypnu tuhletu hru, vypnu otáčení, vydám video a jdu si založit svůj vlastní mekáč, jo. Takhle budu vydělávat prachy, ty kráso. 190, 620 mám. Počkej, já potřebuji 600 pade, ale tak počkej, vrát se, kámo, super. 680. Dobrý, beru materiál. Oh, tak jaký uděláme materiál? Uděláme nějaký svítivej, hej, koukej tam. Oh, pojď, ty kostky svítěj! To je hodně nice, to je ho. On už tam staví ty stěny. To ne, on je přede mnou. To si děláte sradu, ne, musíme ho dohnat. Musíme mít nejlepší mekáč na světě. Prostě my jsme nejlepší, my budeme mít nejlepší mekáč. On ne, my ano. A koukneme se tamhle dálce. Tamhle ten dálce už má taky jako něco podobného jako my. Ale tenhle ten už má momentálně stěny. To je docela špatný, ale on nemá colorizer ani materializer. Už nemůžu ani mluvit, nicméně. Máme teda za 580, jdeme koupit rychle walls, rychle tady ty stěny jdeme koupit. OK, tak to jsou asi jenom nějaký základní, za 750 můžu koupit ještě window frame. No to bude zajímavý, ty krása, koukám, že tady momentálně nám takhle vede cestička, jakoby k nám tam bude nějaký to parkoviště, no to bude hodně zajímavý, akorát by mě zajímalo, jako co popravdě vyrábíme. Neříkejte mi, že tohle je maso, to jsou prostě nějaký kostky jenom, že kdo by jet kostky, tyjo, já bych teda kostky nejet. What the fuck? Jak mu to tam staví? Sakra, on tam vydělává miliony, ne, ty krásou, on už tam dělá ten svůj vlastní mekač. Rychle, tam musíme do toho vrážet víc peněz, rychle tady 750, ok, 790, oh, to už jsou tady window framey, právě window za 750, no ty krása, he, zase to už budeme mít za chvilku jak on, akorát on nemá furt tady tyhle ty dvě věci, takže mu vydělává málo peněz. Co ty tady, co se jdeš koukat na můj barák, co chceš, čau kámo, jak se máš, mě se strašně líbí, jak tady takhle skáču, jak magoři prostě, jo? To jsou moje prachy, kámo. Nezískáš. A mě by zajímalo, co dělá to červený tlačítko, to by mě jako fakt zajímalo, nicméně. Můžete mi to ještě tak napsat do komentářů, pokud to znáte. No dobře. Můžeme si koupit ještě tak ten mega dropper, ještě, to by nám to vydělávalo ještě víc a víc. Což by bylo možná lepší, než tady šetřit nějakých těch 750 na ty Windows. Ale já bych chtěl, aby se mi zase rozrostla restaurace. Ach jo, to je takový, prostě se rozmyslete, co? Nebo tamto, nebo tohleto, já nevím, sakra, co všechno potřebuju, že jo, já nevím, hele. A 800, ale tak já už si teda vydělám ten mega dropper, ať vydělám víc peněz prostě. To prostě musím, oh, on už má ten mekáč skoro celý, ježišmarja, já tam s tím soupeřím, ty káso, tady soupeříme o to, kdo bude mít lepší mekáč, hej. Wow, mega dropper, ok. Budou z toho padat taky kostky, o, padají z toho kostky, nice. To by znamenalo tím, no hele, koukejte na to. Jak mi přibývají ty prachy, ty kráso, jo. Já budu vydělávat mekáčem, v životě budu vydělávat mekáčem, to se mi líbí, jo. 440 mám, tak jo, počkáme si teda na ty, ježišmarja, to bude mít rychlejc jak já, ne, počkáme si teda na ty skla, to už musíme teďko dát, ty krás, 720, ok, a 750 nepotřebuju, oh, tak jdeme tam dát ty skla, ty okra tam dáme rychle, okra, hop. A co už večko, buy walls 2, za 500, to je dobrý, 500 zase nejde tolik, je pohoda, ok, 400, oh, 300 už mám, oh, víte tam to M-ko, on už má mekáč, já chci taky mekáč, sakra, hej, tohle to není dobrý, 460, ok, 500, jdeme koupit ty další stěny rychle,
Musíme ho předehrát, rychle. Dobře, buy walls 3. OK, buy pillar za 750. Buy entrance za 1000. Kde mám ty prachy, sakra, brát? To musím vydělávat někde, to by nějaký lidi samozřejmě museli přicházet a nakupovat u mě, ale nikdo tady sem nechodí, sakra. Přijďte sem rychle, pojďte, kupte si nějakou tady svítící kostku, vidíte to, úplně lahodná svítící kostka, úplně zdarma, ne, zdarma to není, sakra, za 100 dolarů. Ne, fajn, za 600, 640, co si můžem koupit, tak buy walls 3, berem. Wow, už červený, a buy roof za 1000, no. To už tam budeme to M-ko, ne? Možná za chviličku. Jsem zvědavej ty krásu, co se stane, až to celý dostavíme. Ale 280, 290, super! To půjde! Já tomu věřím. Musíme vyhrát. Bo já nevím, jestli to popravdě nějaká soutěž nebo není, ale... Co tam ten? Ten taky to už má skoro postavený, yeah. Počkej, já tam... On zmizel. Jestli to není tak, že když ten mekáč doděláte, tak... Jste to dohráli a konec. Já nevím, uvidíme, jsem to zvědavej. Musíme jít samozřejmě mekač. Za 1000 buy sign post za 500. Hele, já tu 1000 už budu mít, tak já si nakoupím za 1000. Tady nějaký cápek jde zase ke mně. Jestli mi jde vykrádat moje nápady na to, jak udělat super business, tak ho zabiju. OK, buy roof. Už máme teda... no, stěnu nahoře. Nevím, jak to mám říct, bože. OK, 230, šup, 350 už mám. Hele, za tu 500 bych mohl nakoupit to, ten sign, abych tam měl ten mekáč, to M-ko, abych tam měl, prostě víte co, prostě bude to cool, budu tam tu M-ko mít, tak pojď, hele, M-ko. Yes! Ale M-ko tam není. Už tam není M-ko. Buy McDonald's logo za 500, zase další 500, ježišmarja. No tak. No tak, šup. A nebo nemůžu si udělat víc těch mekáčů? Že bych si udělal jeden tady, dáme si udělám druhý, abych vydělal víc peněz? No, by bylo možná fajn, víte co, uděláme si řetězec. OK, buy McDonald's logo, za 500, M-ko tam už je, super. To se mi líbí, jo, super. Tak jo, to 260, 297 máme, OK. Kolik to stojí to tam vepředu, já už jsem zase zapomněl, za 500 je... McCafe sign, za 750 je pilar, za 1000 je entrance, jasně, takže vstup je za 1000, asi nakoupíme ten vstup, to by mohlo být, 630 mám, OK, a ty lidi, jak už tam chodí, sakra, hej, tak ale to není fair, tohleto není fair, víte, jak to mám obrovský, když mi to máme úplně podobný, nicméně, chci to mít dřív jak on. Ale 860, to už půjde, to půjde. Musíme vydělat těžký prachy. Fajn, hele, 400, beru, 3000. A 1300 už máme. Tak koupíme momentálně ten vstup. Jsem docela zvědavý, aspoň nějaký lidi k nám už budou chodit. Dobře, tak asi nebudou. Počkat, co můžeme vevnitř kupovat? Oooo, já můžu kupovat normálně, wow. Já můžu kupovat prostě nábytek třeba takhle. To by bylo hodně hustý. Koukáme, že parking lot, to bylo taky dobrý. A co se zadu? Můžu kupovat ještě stěnu ze zadu, nebo stěnu a vršek. Protože na vršku tam jako nic není, tam byla jako děura, jsem jako viděl. Během chvilky 760 dolarů, hej, to beru. Fajn, hele, buy roof 2, to je tam to vzadu, no jasný, hej, tak to tam dáme. A jo, už to tam je, super. Tady je roof 3, ještě nějaký roof, ježišmarja. Těch prachů musím už, no aspoň vidíte, kolik takový mekáč staví, kolik takový mekáč stojí postavit, ty opět. By mě docela zajímalo, kolik prachů jsme na tom jako tady vydali. Rychle, McCafe, sign. O, oh, dáme nahoře, McCafe, oh yeah, oh, 1200, hej, oh. Jdeme to zase něco kupovat, hej, jsem chviličku čekal, jestli se mi tam dají nějaký prachy, hele, další růb za 1000, no. Jakýž možná bych mohl koupit něco vevnitř. Já si jdu už udělat ten vnitřek, to bude fajn, hele. Za 1000 floor carpet. Oh, ale to už jsou docela jako dost prachu, ty kráso. 750, 700. Kde na to mám brát? Bože, to mi řekněte, sakra, kde na to kvídle věci mám brát? Tyjo, tohle to není možný, já už to fakt jako nepochopím, no. Co se rád dělat, hele, 500 zase, tady utratím někde na něčem, to je dobře, tady nějaký pilar za 700 pade, to tam hodíme, hele, šup. Ou, to už je fakt jak v tom McCafe, to je nice. No a mohli bychom taky koupit to parkoviště, aby ty lidi měli jako kde bydlet, ne bydlet,
kam parkovat, sakra, ne? OK, 1500, OK, jdeme tam, jdeme koupit, dej ten, to parkoviště, rychle tam dojeď, kámo, dělej, koupíme celý parkoviště, pé, všude tohle jí rozkoupíme, jsou to zvědavej, hej, pej, parking lot, nice, máme své vlastní parkoviště, sami mě zajímalo, jestli se dá třeba koupit takový to nadzemní parkoviště, já to koukám moc, že asi ne, třeba tak si říkám, proč je tady vůbec ten výjezd, no, nevadí, hele, já už to vidím tak, že už jenom dokoupíme ten vnějšek, tady za tu tisícovku, ten další roof, a no, už jdeme teda jako kupovat vnitřek, má, nakoupíme všechno vevnitř a budeme mít nejlepší mekáč na světě. Drive-thru za 5000, vážně, za 5000 můžu mít takový to, že můžete prostě přijet a koupit si něco. Nice, můžete prostě potom odjet, to je dobrý. Nice, roof 2, nevím, co jsem momentálně, dáme to tady tohleto bílý, OK. A McDonald's sign za 1000. Ježíš Maria, ale oni jsou fakt strašní vyzřiduši, takových prachů do toho musím dát, tak to chce, aby jsme změnili sortiment, co budeme vydělávat, nebo co budeme dělat takovýhle kostky. To bude fajn, já tomu věřím. Našetřil jsem si 2000 a koupíme si konečně podělaný logo, že máme mekáč, tady vidíte, že máme McDonald's, konečně už máme mekáč, jo, to jsem přesně chtěl. Mám tady momentálně teda ještě 1100 dolarů. Takže si tady naberem prachy a jdeme asi trošičku zrekonstruovat ten výstřek. Jsem docela zvědavý, jak to tam uděláme. Za 1400, no to bychom mohli koupit něco za 700. 700 pade, 700 pade, já teď si sedám, to všechno za 700 pade! OK, takže co koupíme? Chairs and table. OK, první jsme koupili, mám 690, tak se vrátíme zpátky. Naberem zase prachy. Hej, co chceš? To je můj tajný recept na slávu, nebo ne na slávu, na prachy, běž pryč, běž pryč, to je můj recept, nedám ti nic. OK, další 2000 jsme si vydělali, ale to už bylo docela rychlý, chviličku jsem tady počkal a už najednou 2000, nicméně, mohli bychom si, počkej, my to momentálně vyhráváme, koukám, že to je, ježiš, já jsem přesto přešel, no nevadí, a můžu kupovat další věci, potřebujeme z té všechno, tak co se dá dělat, já tam můžu sedět, vážně, to si... Ježíš, ten Roblox, ale je vážně dobrá hra, mě to baví. Mě to baví, ty kráso. To jsem nečekal, že takováhle hra od doby jako Minecraftu mě jako začne takhle jako bavit. Jako fakt takovýhle kraviny. Ten Roblox je fakt na to dobrý, takže já budu fakt moc rád, když se vám tato série bude líbit. On mi změnil barvu! Hej, co to za chuligána? Já chci červenou. On mi to chce mi krát peníze. Hej, co to je? To je moje. Nech mi to. Jdeš pryč. To je moje. Chce mi ukrát obchod, jo, nesmím nechat. To je moje. Nicméně jdeme teda zase trošičku zkontrolovat ten vnitřek. Tady jsem momentálně teďko nakoupil další dva stoly. A za 1500 si můžeme koupit counter, přepážku. Wow, tady, dobře, tady už sedíme zase. A můžeme cash register za 1500, další dva 1500 a tady za 1000. Counter design, aha. To bude zajímavý a cash register za 1500. Ježiš, já tady nad tím strávím plný dny, ty kráso. Koukám, že všichni obdivujou moji krásnou stavbu, můj krásný mekáč. Bude tady chodí všichni úplně koukat, nebo já nevím. Nicméně zase jdu všechno upgradeovat. Prostě musím to dodělat, musím to dneska dodělat. Je kámo dobrá póza tady, úplně nejvíc, víte co? What the fuck? Nechápu, co se tady sakra dělá ten cápek. Nicméně já už se jdu vydat tady, měl bych konečně koupit poslední tady tyhle ty sedačky a jdeme si teda už dál vrhnout na další věci, protože už mě jako nebaví furt dokupovat další sedačky a jako chtělo by to zase něco jiného. A první návštěvník? Ne? Tak to jdi do hajzu, ty hňupe. 4000, jo? Vidíte to, už se blížíme, budeme mít momentálně ten náš drive-thru, budeme prodávat ve velkým hambáče, mekáče, já nevím, cokoliv. Tady červený kostky. Jsem to sakra zvědavý, ty krásy, jestli tohleto, tyjo, jestli nám to bude vydělávat víc prachu, ještě nebo ne, tyjo, jestli jo, budu rád. Kdo zase sem jde loupat můj perníček, bože? Běž pryč. Budeme mi všichni tady furt kradou nápady na to, jak mít dobrý mekáč. No, koukejte na to. Já se přišel, že mi chce vykrát prachy, jako každý, kdo sem vždycky přijde. Ne! Nebudeš mi to měnit. Ne! Nebudeš mi měnit barvičku. Máš štěstí.
máš štěstí. A já mám taky štěstí, protože mám $5,000 a my jdeme koupit drive-thru. Yes! Máme to vydělat víc peněz, co? Asi ne. Je docela špatný. No, koukám, že za 500 si můžu... Hele, první zákazník. Co si nevšimnul? Nazar, co si dáš? Asi nic si nedá, no tak nevadí. Co se dá dělat? Ale za 500 si můžeme koupit rampu. A za 1000... Wow! Nějakej obsluhující... Ježišmarja. Koukejte na něj. What the fuck? Co to je za krafe? Jak tam čumí vlastně? Ej, co si dáte? Vypadá to tak, že jdeme kupovat poslední 3 věci. Jsem docela zvědavej, jestli to tak vážně bude. Nebo jestli ne. Jestli ještě budeme pro... Jo. Ještě budeme kupovat nějaký jiný věci. Já jsem si to mohl myslet. No nicméně, kupujeme. Counter design? Vypadá to nice. Další pokladnu. A ještě jednu pokladnu. A dobře. Ještě můžeme kupovat prodavače. Nebo nakupovat prodavače. Víte, jak je to směšný? A ty jsou 3. To je za 3000. A to ještě budeme kupovat určitě něco tady vevnitř. No, co se dá dělat? Tak za 3900 si to snad můžu koupit ještě víc, ne? Aspoň minimálně tady ty prodavače nakoupíme. Co se dá vyhlet? Jeden prodavač, druhý, třetí. OK, inner wall za 1500. Budu mít nějakou vnitřní zeď ještě. Ježíš Maria, já se fakt toho konce dneska nedočkám. Ty jo, to už bych mohl dát, ty krásy. Koukejte, za 1500 mám 2000. Wow! To nevypadá vůbec špatně. A koukám ještě další věci, ty krásu. Za 1000 další. Jo, employee do nějaký dveře za 1000. Za 700 padá nějaký display monitor. Ty monitory sakra, všechny za 700 padá. A teďko se mi třeba hodí matika a já nevím. No to je v hajzlu. Tak prosím. Už poslední věci, ne? Hele, 3 monitory. Tady se, jsou tamhle nahoře, no tak to je dobrý. A my potřebujeme 1000, mám 970, no to jsem fakt jako nevypočítal, díky se, jsem to minule, před chvilkou jsem to říkal, že vlastně já vůbec nevím, kolik to mám vlastně bejt prachu, no nevadí. Nabereme tady další 500 a jdeme se zpátky. Jsem zvědavý hlavně, co se stane, až všechno budeme mít, to jestli úplně řeknou, jo, máš to dobrý, běž stavit další. Nebo jako, co to jako bude, ty kráso. OK. Jdeme tam dát teda employee door. Pop. Employees only. A tady další teda, OK. Musíme koupit mrazák. Mrazák za 2000. Fryers a fryers. To je určitě na hranolky. Takže 4000 musím vydělat, no. Jako kde to mám sakra brát? Fajn. Honem, rychle to tady dáme. Nic se tady neukázalo. Proč mi přijde, že jsme to dodělali? Mně přijde, že jsme tu hru dohráli, ty kráso. Proč mi to tak přijde? Vážně to tak asi je! My jsme dohráli mekáčovej simulátor. Nice! My jsme to dohráli, super! A vážně jo? Nic tady prostě není, koukám tady všude a nic tu není. Fajn, schválně jste úplně na červený tlačítko. Nic se neděje. No nevím, neřeším. Nicméně tohoto je náš finální mekáč. Víte, jak jsme to tady byli úplně totálně prázdný, tak tohoto momentálně jsme za dnešek postavili. Já si myslím, že to není špatný. Nicméně to bude všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám první díl z takovýhle Roblox série líbil. Pokud jo, určitě zanechte like, určitě se koukněte na nějaký ostatní videjka, ale to už jsou z Minecraftu. Tohle je jenom Roblox první díl. A to bude všechno, já se vás těším u nějakého dalšího videjka a čus.